svůj žebříček mají i automobilové soutěže. Špičku tvoří ty slavné jako Šumava, Bohemie nebo Barumka. Akuma patří k těm ostatním. Jede se pouze jeden den a na pouhých třech úsecích rychlostních vložek. Ale přestěhovala se ze Zákup do Liberce a rampou projelo více než 100 aut. Dá se taková soutěž ještě vůbec nazývat malou? A co tady vlastně hledali posádky, kterým nízký koeficient obtížnosti 2 nemůže přinést příliš mnoho bodů do tabulky mistrovství republiky? Tak těch věcí je víc, především je to nový spolujezdec Petr Šafar, s kterým bychom se chtěli trošku sehrát, poznat se vlastně. A další věci jsou, že potřebujeme zkoušet nové věci na autě, především jsou to opět ty samosvory, které neustále měníme a laborujeme s nima. No a v neposlední řadě, kdyby se podařil nějaký bod, bude aspoň nějaká jistota vzhledem do bojů do druhé poloviny sezóny. No tak je vidět, že to láká i spoustu diváků, ta rally, ale my potřebujeme vyzkoušet nějaké věci a hlavně tady má zájem i akciová společnost Benzina a akciová společnost Koramo Kolín, což jsou naši hlavní sponzoři, a takže jsme se dohodli, že budeme startovat i v Liberci. V neposlední řadě to se máme, já z Boleslavy 45 km a Honza asi 15 km z Hrádku, takže jsme se dohodli se sponzory, že tady budeme startovat. V podstatě zkoušíme auták a každý kilometr, který najedeme na soutěži, tak je pro nás dobrý. Máme to kousíček od Boleslavy, takže ta soutěž nevyjde draho a bereme to jako zkušenost. Ale většina soutěžících přijela do severních Čech především pro mistrovské body. Ovšem i situace na špici startovního pole se velmi brzy změnila. Hned na první rychlostní zkoušce havarovali a svá auta poškodili nejen Chovanec se Šafárem, ale také obhájci mistrovského titulu ve skupině N Gargulák a Malčí. Takže cesta k umístění mezi elitou byla přece jenom poněkud volnější. Jenže trať rally Akuma tvrdě prověřila nejen techniku, ale také schopnosti i fyzickou kondici všech zúčastněných. První a čtvrtá rychlostní zkouška vedly víceméně po severním okraji Liberce. Délka přes 24 km a velmi členitý terén, kde nechyběly zatáčky za roh místní zástavby ani velmi rychlé úseky, to snad bylo na hranici zvládnutelnosti pro většinu posádek i pořadatele. Ale přesto se tato přetěžká rychlostní zkouška velmi líbila. Snad jen Březík se Svobodou a jejich živý hever, a nebo Urban s Coufalíkem, kteří zde těžce havarovali, by asi nesouhlasili. Výrazně se projevily i další vývojové trendy organizace soutěží. Jde o omezenou dobu na trénink jednotlivých vložek, tak aby se posádky s tratí skutečně jen seznamovaly a neji najížděli okruhovým či vrchařským stylem. Pak totiž jeden ze základních požadavků na trénink, tedy dodržování dopravních předpisů, zůstává jen pustou teorií. A do pořadí promluvili i penalizace za nedodržení doby práce v servisních zónách. Možnost najet si čas na opravy na přejezdech mezi rychlostními zkouškami je už také minulostí. Druhá a pátá zkouška zavedly posádky na silničky těsně u státní hranice. RZ tam měřila 11,5 km a nakonec rozhodla o absolutním vítězství. Třeba, že se tady trať těsně přiblížila až k bydlišti Jana Krečmana, tedy Hrádku nad Nisou, právě tady Křečkovi a Krečmanovi Pšenkane Petru. Zlomili nápravu a museli cestu k prvenství uvolnit konkurenci. Třetí a šestá zkouška byly nejdelší, jejich trať měřila skoro 25 km a z části vedly terénem předcházející ročníků rally Akuma, která měla centrum v Zákupech. Na šesti úsecích se tak pořadatel dostal na potřebných 120 km délky rychlostních zkoušek a celá soutěž se odehrála během 10 hodin. Což při dnešních problémech s uzavírkou přetížených silnic není ani trochu zanedbatelný organizační úspěch. Řediteli soutěže Zdeňku Bělovi se tady asi hodně vyplatila úzká spolupráce s dlouholetým mitpárou Janem Krečmanem. Ale pojďme se podívat, jak se souboj o prvenství v šestém ročníku rally Akuma vyvíjel. Po havárii Chovance a Garguláka zůstal jen jeden velký favorit, posádka Křeček a Krečman s eskortem. Svou roli plnili a po čtvrté rychlostní zkoušce měli náskok skoro 3 minuty. Jenže pak došlo k již zmíněné závadě levé zadní nápravy a Křeček po improvizované opravě ztratil na posledních dvou zkouškách téměř 5,5 minuty.
do cíle do Kulhal na pátém místě. Se startovním číslem 2 přijíždějí Ladislav. Cesta k prvenství se tak otevřela pro starého a šlamboru z Octavii Kitcar. Jenže ti ztratili přes minutu na druhé rychlostní zkoušce a pak museli dohánět. Dotáhli se až na 19 vteřin za Treibolda a v cíli byli dokonce přivítáni jako vítězové. Ale blahopřání spolujezdec Jaroslav Šlambora okamžitě odmítl s tím, že nejspíš došlo k informačnímu šumu při přenosu údajů o časech na poslední rychlostní zkoušce. To se při kontrole také potvrdilo a škodovácká posádka se musela spokojit s plánovaným vítězstvím v klasifikaci Formule 2. Myslím, že jsou to vaše slova, že rally vyhrává ten, kdo udělá nejméně chyb. Jak tomu odpovídal váš výkon a vaše umístění v této soutěži? No, chyb jsme dělali dost, tak proto to vypadá špatně. S jízdou jsme nebyli spokojení, výsledek je teda slušný, ale jízda se nám nelíbí, no, osobně. Museli jste trochu použít lepicí pásko, kde jste k tomu přišli? Chytili jsme kámen, dělali jsme kolo a pneumatika utrhla blatník, takže... Jak se dá hodnotit rally Akuma po stránce trati? První ložka byla velice náročná. To mluví o tom i počet vypadnutých aut, který nedokončili první ložku a sami jsme v prvním kole měli problémy, dělali jsme hodiny, takže za to pikáme i v tom absolutním pořadí. No. Podotýkám, že starý výkon své posádky takto sebekriticky hodnotil v době, kdy byl všeobecně považován za vítěze. Rally Akuma tedy vyhráli Jan Treibold junior a Vladimír Zelinka. Stabilní výkon bez chyb je měl přivést na první místo ve skupině N, ale křečková závada je vynesla až k absolutnímu prvenství. Po dvouleté pauze, kdy mistrovské rally vyhrávala jen Ačka, tak Treibold a Zelinka navázali na zatím poslední triumf Nka v absolutní klasifikaci, kterým bylo vítězství Šofra a Drásty v horácké rally v roce 1995. Treibold byl v jednotlivých zkouškách čtyřikrát třetí, dvakrát druhý a vyhrál pátou rychlostní zkoušku, když musel odrážet tvrdý nápor starého. No a už tu máme Ford Escort. Tak v podstatě jeli jsme celý den bez problémů, trošku jsme zachybovali na dvou hercetách z obou pneumatik, ale v podstatě na rychlostní zkoušce jsme nikdy jako nějaký technický problém, nebo že jsme udělali nějakou vyloženě za hrubou jezdeckou chybu, se nám nestalo, takže vlastně celý den celo bez problémů. U vaší posádky diváka velmi zajímá otázka střídání spolujezdců. Jak to bylo tentokrát? Tak vlastně na letošek jsme dohodnutí, že budu jezdit s Pavlínou, s manželkou, ale momentálně 14 dní v nemocnici, takže musel zase zaskočit Ládík Zelinka. A jak to tak letos vidím, tak možná zaskočí víckrát. Třetí místo obsadila posádka Chvojka Dolínek, která tak s eskortem zachraňovala reputaci královské třídy A7. Jeli rovněž bez větších výkyvů. Asi jsou specialisty na rally Akuma. Loni v zákupech byli čtvrtí. Bramborová medaile tentokrát připadla Arazimovi s Gálem. Stejně jako na Šumavě jeli tak, aby svému pěknému vozu Mitsubishi Lancer neublížili a zjevně kalkulují s tím, že body se sčítají až na podzim. Pokud to bude třeba, určitě se ukáže, že mají dost velké rezervy. Za pátým křečkem přijeli Kalina a Král, kteří z Meganu skupiny N přestoupili do eskortu třídy A7. Na domácí půdě se chtěli předvést a odvedli výborný výkon. Během celé soutěže se neustále pohybovali mezi 6. a 7. místem a v závěru bojovali s Nissanem Sunny posádky Talian Mach. Týmu Roto však štěstí opravdu nepřeje a Talian opět cíl neviděl. Tentokrát odpadl pro poruchu motoru na poslední rychlostní zkoušce. Na 8. místo penalizace 50 vteřin odsunula vítěze skupiny N ze Šumavy Petáka a Benešovou s Protonem. Potýkali se s technickými problémy a Josef Peták to v cíli komentoval lakonicky. Každý den hold není posvícení. 7. a zároveň 2. v klasifikaci Formule 2 byl Vítek, který se spolujezdcem Hanzlíkem jel s Felicií Kitcar. Na prvních třech rychlostních zkouškách si to tvrdě rozdávali s posádkou Ládík Hanzlík, která jela na stejném voze a v poločase měl Ládík na Vítka náskok 32 vteřin.
Jenže na čtvrté rychlostní zkoušce jej zradilo dobíjení. Ještě se pokusil svůj vůz opravit, ale s velkou časovou ztrátou ujel jen pár kilometrů a musel vzdát. V závěru soutěže pak musel Vítek odrážet nápor mimořádně rychlé krestovy úzké Felicie. Kresta s Tománkem však vyhráli třídu A14C. Když na druhé místo odsunuli Kouřila s Nesvadbou s Kytkárem, na třetí poživila s Ježkem na stejném voze. Čtvrtí skončili Brož a Bezemek s úzkou Felicí, kteří však stále čekají na vyřešení své sporné diskvalifikace na Šumavě, která je stála spoustu mistrovských bodů. Rally Akuma však ukázala, že zavedení třídy A14 v Kubíku na našich domácích soutěžích asi nic nezmění na vládě škodovek v této kategorii. Ale ještě se vraťme k hodnocení mistrovských skupin. Desátý absolutně a čtvrtý mezi Enky skončili loňští vítězové třídy N2000 Tošovský a Sláma s vozem Mitsubishi Lancer. Jejich loňskou třídu vyhráli Roubíček a Hovorka s Renaultem Clio. Dojet s takovým vozem na 12. místě absolutně, to se také nepovede každý den. A ještě jeden přestup. Bratři Bočkové zůstali u fialové barvy, ale opustili svoji starou Mazdu a jedou Formuli 2 se 16-ventilovým Volkswagenem Golf GTI. Do Liberce dojeli jako 13. absolutně a 4. ve skupině. Po dvou závodech vám už mohu nabídnout i tabulky průběžného pořadí mistrovství republiky. V absolutní klasifikaci se na první místo vyšvihli Starý a Šlambora a druzí zůstali Dolák s Palivcem, kteří letos soutěže s nižším koeficientem obtížnosti nepojedou. Ve Formuli 2 byla při potížích Taliana a neúčasti Štolfy situace až příliš jasná. Ve skupině N zatím kralují pilní sběratelé nenápadných Fifteenů Peták a Arazin. Dva nezdary po sérii 16 úspěšných soutěží už začínají strašit Garguláka. Rally Akuma však patřila i mistrovským soutěžím historiků. Favority soutěže historických vozidel byli úřadující mistři Evropy a druzí v celkové klasifikaci nedávné Rally San Remo manželé Jan a Eva Triboldovi. Měli už 4,5 minuty náskoku, jenže právě v době, kdy Křečkovi problémy otevřeli cestu k absolutnímu vítězství jejich synovi, zastavil je na 6 minut defekt pneumatiky. Nejspíš si soutěžácký pánbuk řekl, že by těch úspěchů mohlo být na jednu rodinu přece jenom příliš mnoho. Triboldovi skončili pátí. Absolutní klasifikaci historiků tak vyhráli vyznavači efektní jízdy ve stylu dveřmi vždy napřed, Sum a Klár, s vozem BMW 2002 Ti. Třetí v cíli, Krch a Reitar se stejným autem, ukazují, proč se dnes mnozí diváci na rally podívají na absolutní špičku, pak se jdou osvěžit a k trati se vracejí právě na historiky. Ex-mistři Evropy Indra a Kýslík se Škodou 1000 MB skončili čtvrtí. Ale čest malorážek skvěle hájili zejména Nejedlí a Půža s litrovým Cooperem, kteří skončili jen o 13 vteřin na druhém místě. V šestidílném seriálu Mistrovství republiky soutěží historických vozidel bude mít své místo i rally Úslava v Blobicích, která se jinak jede jako klasická soutěž s koeficientem obtížnosti 2. A na startovní rampě by tam nemělo chybět nejen Hartmanovo MBčko, ale ani BMW 2002 Ti Karla Jirátka. Někdejší slavný spolujezdec poprvé přesedl na levé sedadlo, tedy za volant, a obsadil 7. místo. A navíc prý chystá moc pěknou Alfu Romeo Giulietta 1600 pro mistrovství Evropy. Soutěže jsou dnes vděčným tématem k povídání, ale s pohledem na Mikulenkova Bavoráka a Prantlovu Škodu 110R se musíme s rally Akuma rozloučit. Takže nashledanou za 14 dní, kdy se podíváme na trať Blobické rally Úslava.